LPS vtipy. Ježíš, narazila jsem do toho krásného pejska. Pojď, pejsku. Viděl, jak jsme se do sebe narazili, ale jo, ještě není mrtvý. Ach jo. Půjdu pro něco. Krásná velká klec. Tak jo, dám mu tam vodu a pití. Tak. Za pár dní by se měl uzdravit. O pár dní. Všude samý. Už je ráno. Já to už je ráno. Všude samý mříže. Ty vago, já jsem ho zabil. Tenhle vtip bude extra. Takže kdybyste potřebovali vědět toto, počkat. Toto to je zrcadlo. Brrr. Stát. Policie. Ukažte mi svůj řidičák. Tak taková kartička, na které je vaše fotka. Vy jste policaj, to jsem mohla říct hned, jeďte. Promiňte, že tohle bylo tak krátký, jenom 2 vtipy. Ale na záběr vám řeknu 2 písničky. A teďka tu kratší. Já vím, že pravé přátelství je to nejdražší, co můžeš mít. Pardon, to se nepovedlo. A odznovu. Já vím, že pravé přátelství je to nejdražší, co můžeš mít. A najít místo na zemi, kde chcem rádi žít. Kde chcem rádi žít a šťastně žít. Tam v Little It's Pet Shop já a ty můžeš být čím budeme chtít Tam v Little It's Pet Shop já a ty můžeš být čím budeš chtít Tam v Little It's Pet Shop já a ty. Tak a teďka druhá píseň. Máma s tátou a s bráchou šli na výlet a já musela být ve škole. Jsem tu od 7 a čekám tu 3 hodiny. Máma volala mi, že tu mám čekat 3 hodiny. A teď je 9. Je to tu 9. Tak to nezvládnu teď. Tak. Já vím, že budu slavná. Já vím, že autogramy budu dávat. Já vím, když tu čekám takhle dlouho, tak proč si svůj sen nesplnit? Proč si ho nesplnit? Jdem na to. Dobrý den, celý den, já bych chtěla tady pracovat. Jo. Dobře, a co byste jako chtěla? Tak poslouchej pozorně. Já vím, že to dokážete, já chci být jenom slavná. Já vím. A to myslíte zpěvačkou, herečkou nebo top modelkou? Já bych chtěla být zpěvačkou i herečkou. Tomu se nedá odolat. Dobrá, ale to už nikdy nedělejte. Yes. Už to mám. Tady jsou. Děkuju. A kde to je? V druhém patře v první místnosti. Děkuju. Ale tady by měl být ten pokoj. Haló? Babělec.
Vy jste jako kdo? No víte, já mám tady pracovat. Dobře. A vy jste chce být kdo? Poslouchejte pozorně. Já vím, že budu slavná. Já vím, že autogramy budu dávat. Já vím. Chci být zpěvačkou a vy to dokážete. Tak prosím teď. Tak dobře, ale jak se jmenujete? Jmenuju se Keša. Keša Koktalová, dáme to napočítat. Tak jo, má to na počítači. A první písnička znovu. Vy to kamerujete? Ano, kameruju. Takže kamera. Akce. Já vím, že jsem ho splnila. Já vím, že sen jsem si splnila. Já vím. Já na ten dlouhý čas jsem pořád čekala a pořád jen čekala, ale teď jsem vážně zpěvačkou, já tomu neuvěřím. Já jsem vážně zpěvačkou, nemůžu tomu uvěřit. Bravo! Děkuju. Teď se vrátit domů. Děkuju. Už je ráno. To byl krásný sen. To byl škoda, že to byl jenom sen. Já to jdu udělat doopravdy.